Halloweenský outfit by měl být co nejvíc strašidelný. Aspoň tak jako příběh, který jakoby se stal ve vzdálené divočině. Jako noc plná hrůzy a beznaděje. Bába pod kořenem. Bouchání do kořenů nebylo slyšet. Ne no. My jdeme vrátit, kam patří. Chodili pár metrů od ní. Jedem. Je 50 metrů od chatky. Domov. 50 metrů od přátela, přesto strašně daleko. Dobrý den, já jdu do zpráv. Já jsem 50 metrů od studia, 50 metrů od přátel. Lucie Borhiová, Rajko Ranteng. Nevíte, za chvíli. Pan reportér z Vysočiny to byl. David Pik, televize Nova. Když tu nohu zapříčíte tam do toho, tak ona nejde vyndat. To máte jako dřevěnou kytaru? Ne, to je kořen, podle toho. Jo, takové. Já jsem se šel jen tak projít, ale procházka se mění v boj o holý život. Tento neuvěřitelný příběh má naštěstí dobrý konec. Tak vás to nepustí. Nepustí. Já jsem z šoku úplně ztratil řeč. Vrátili jsme paní Zdenu tam, kam patří. Letošní Halloween se povede.